We found our place on the branch of an old gum tree. Rád bych vzpomenul dvě základní věci. Ta první, ta naprosto nejdůležitější, jsou títhleti dva mladí, krásní lidé. To, co oni nás naučili, a teď si myslím, že můžu mluvit i za naši společnou rodinu, je něco, co přeju každému. Milovat život. Umět se rozhodovat. Odnaučit se slova myslím si a zkusím to. Oni se nesnaží, oni nemyslí, oni dělají. A to, co dokázali za svůj krátký život, je něco neuvěřitelné. Budu tu vždy pro tebe jako tvůj manžel, kamarád, milenec a přítel. Už nikdy neodejdu bez polibků. A nenechám tě jít spát na pučeno, i když se jiný nafoukl. Víš, protože děda vždycky, nikdy děda neodešel bez pusy od babičky, ne? Který už mezi náma není, ale to mě naučila babička, no. Že i když jde s košem, tak ti musí dát pusu. Nikdy nevíš, co se stane. Jsou nejlepší okamžiky. Hej. Martina znám nějakých 22 let a když mě požádal na to, abych mu dělala svědka, byl to asi ten druhý nejhezčí okamžik v mém životě, který mě potkal. Já jsem taková jeho trošku starší kamarádka a když přivedli Jiřinku, jsme neměli slov. Jiřinka je prostě naše hvězda. Jiřinka je boží. A ona je... není stejná jako Martin. Ona je trošku jeho protiklad. Tak jako Ying a Yang, oni jsou. Spolu tvoří naprosto nerozlučnou dvojici. A myslím, že Martin by nemohl na celém světě najít nikoho lepšího než Jiřinku. A Jiřinka by nemohla najít nikoho lepšího, než je náš Martin. Já bych jim samozřejmě chtěl taky popřát hodně štěstí, hodně lásky, tolerance, to zdůrazňuju, tu lásku a toleranci. Jsou to dva superoví lidi a jsem rád, že nemám pocit, že něco ztrácím. Jsem rád, že mám pocit, že mi přibyl další kluk, kterýho budu mít rád. Táží se vás ženichu, pane Martine Šikulo, zda dobrovolně uzavíráte manželství se zde přítomnou nevěstou, slečnou Jiřinou Kotasovou. Ano. Děkuji. Táží se vás, nevěsto, slečno Jiřino Kotasová, zda dobrovolně uzavíráte manželství se zde přítomným ženichem, panem Martinem Šikulou. Ano. Děkuji. Let's go on things straight now, baby. Tell me if you love me or not. Love me or not, love me or not. Got the house on you, am I lucky or not? Lucky or not, lucky or not. You gotta tell me if you love me or not. Love me or not, love me or not. I'm wishing for you, am I lucky or not? Lucky or not, lucky or not. Ooh, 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 I'm wishing for you.
sebou strávit zbytek života. Budu na tebe čekat u brány. Miluji tě, Martin. No, to ještě by nečekal. To je jeho nápad. Splnili všechny podmínky, které vyžaduje český právní řád pro vznik manželství, prohlašuji vaše manželství za právoplatně uzavřené. Yeah.